Retail experience, neboli zážitek z nakupování a důraz na design komerčních prostor. To je motem teprve nedávno vzniklé společnosti Rexy. Založila ji architektka Vlasta Šilarová, která se rozhodla, že pozvedne vizuální vzhled veřejných interiérů kolem nás. Rexy vznikla někdy před 6 lety, protože jsem jako architektka vlastně vnímala nízkou úroveň komerčních prostor. A ze zahraničí i ze zkušeností z mezinárodních firem jsem viděla, že to jde dělat jinak. No a protože tady žádná taková agentura, která by poskytovala kvalitní retail design, nebyla, tak jsem to musela vzít do vlastních rukou. Na začátku jsem byla já sama. Po nocích jsem vlastně zkoušela hledat klienty, projekty. Zjišťovala jsem, jak to funguje ve výrobě, jak to funguje reálně na stavbě, jak to funguje s klientem. A s každým novým projektem se vlastně člověk zlepšuje. A dneska nás vlastně kolem 16 dodáváme komplexní služby retail designu, což znamená od návrhu projektové dokumentace až po kompletní realizaci toho komerčního interiéru, včetně digitálních služeb, hardware, software a digitální komunikaci. Společnost Vlasty Šilarové tak aktuálně pracuje zejména pro lokální a mezinárodní obchodní řetězce, které chtějí motivovat své zákazníky k opakované návštěvě svých prodejen a zvýšit jejich loajalitu. K tomu účelu společnost Rexy a její digitální divize Dex využívá na prodejnách také digitální obsah v instalovaných monitorech, které ovládá a spravuje na dálku. Na jedno kliknutí z kanceláře. My jsme chtěli dodávat interaktivní a smart řešení, takže Rexy spolu založila firmu Future Store, která vyvíjí tento software a tato interaktivní řešení jsme schopni realizovat. Chystáme vlastně řešení pro drobné živnostníky, protože jedině tak my jsme schopni celospolečensky ovlivnit úroveň prostor kolem nás a nabídnout ten zákaznický zážitek vlastně všem. I v Jablonci nad ní jsou paní Novákové, která prodává podprsenky. V soutěži ocenění českých podnikatelek získala Vlasta Šilarová a její společnost Rexy cenu za digitální transformaci pod patronací Microsoft a Duckwas.